Od listopadu až do konce roku probíhá o víkendech a o vánočních prázdninách v laboratoři liberecké IQLandie 3D workshop, který mají návštěvníci v ceně vstupného. V rámci toho 3D workshopu je seznámíme jednak s 3D tiskem a pak takovým jednoduchým způsobem, rychlejším, jak si něco vyrobit pomocí 3D technologie, tak jsou 3D pera, takže návštěvníci a hlavně děti si vyrábí třeba takové netradiční vánoční ozdobičky. V prosinci pak v IQLandii probíhá o víkendech a o vánočních prázdninách v rámci vstupného také experimentování v tu laboratoři. Návštěvníci budou zasvěceni do tajů makromolekulární kuchyně, kde uvidí a především pak také ochutnají netradiční speciality. Třeba svařák, ale udělaný jako želé, takový svařák v kostce, nebo máme tu i netradiční cukroví, u dětí populární jsou třeba cvrci v čokoládě, nebo sarančata v čokoládě, nebo červíci v sírovém těstíčku. Dál si pak účastníci workshopu vyrobí také speciální kaviár z Coca-Coly. A jako další věc, tak jsme si pro ně připravili stereolupy, pod kterými můžou prozkoumat badián, skořici, cukroví, to tradiční. Vánoční program připravila liberecká IQLandie také v planetáriu. Máme speciální projekci, která se jmenuje Ježíškovy oči. Ta nám přiblíží ten vánoční příběh z pohledu astronomie, to znamená, podíváme se, jak vypadalo nebe v roce nula, kdy se narodil jako Ježíš Kristus. A to není všechno. Návštěvníci se mohou těšit také na cyklus vědeckých přednášek, který se uskuteční pod názvem Vědecká kavárna. Začínáme vlastně 20. prosince, kdy nás navštíví pan Milan Halousek, takový přední popularizátor kosmonautiky, a bude nám vyprávět zase tematicky vánoční příběh Apollo 8. Jak je vidět, v IQLandii jsou na předvánoční čas dobře připraveni. A vstupenka do IQLandie s planetáriem se tak může stát pěkným vánočním dárkem. Vstupenky do expozic IQLandie nebo kombinace expozic s planetáriem lze snadno nakoupit na našem webu a darovat tak svým blízkým pod stromeček. Na našem e-shopu si jen stačí vybrat požadovaný typ vstupenky dětská, dospělá nebo rodinné vstupné. Dárek tak pořídíte z pohodlí domova jen na pár kliknutí. Thank you.